Pojď, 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 až budete jít dovolit, budu potřeba zálu. Ušu! Já jdu. Ušu, zálu, tak jeden, sem. Je tam, identifikovaná zbraň. Rozumím. Všechno pod kontrolou? Tady filtrace čistá. Můžeme, jo? Můžete. Pod kontrolou. Můžete. Tady jsem nekoukal. Tam jsem byl. Tady byl foul, tady byl ten foul. Doklady má na to, na sudy. Tady máme dvě zbraně, jo? Aha.